Jo lidi, takže pár razy 2. A Mají tady lollipop to za stojí, 20 korun, já budu ale mít, mají tu i XPčko a to jsou velké a to je Energy. to není Energiak. Je, boost. Ty menší nejsou Energyáky. Tady ty XPčka jsou limonády. Co to je? Oni to tu mají za 50 korun. To je babusíčko. Ale však tam je toho málo. Ale Aha, to někdo vypil. já nevím, já si vezmu asi tady to, protože jsem to ještě nikdy neměla. Tady toto, stojí to 50 korun. Ale já na to lidi nemám, takže já to nemůžem. Ale mají tu trofy, ne? Lidi, já se podívám ještě někde jinde. Protože tam sláva nebyla. Prosím, ovoce a zelenina na podporu číslo 5, děkuji. Mám si koupit. Ne. Hej, já fakt nevím, co si mám lidi koupit. Protože tady jsou všechny ty ceny jako na můj budget velká, jo. Na můj jinak 30-40 korun není moc. Jo, takže něco hledám, ať mi to prostě vystačí, protože já nevím, co si mám vybrat. Já se to podívat někde jinde. Na dobré boty nebo ne? Napište v komentářích. Tady jsou spíš ty, takže já se jdu asi blížit zase někde jinde. Jo, tady jsou alkoholické, co já nepiju. Jo. No, takže já jdu hledat tady třeba. Tady asi nic nebude. Tady taky nic není. Ale kdy bude aj pár 3, jo? Bude aj pár 3, protože my to budeme dlouho. A to budu mít budget malej, takže to budu muset tak chvilku ukončit, jo? Protože já budu muset najít někde sladkosti, kde já nevím, kde jsou. Takže bude pár 3, takže čau.